Já vás chci jenom rychle pozdravit. Dneska máme pátek. Já jsem po dlouhé době vyjela do práce. Takhle jsem si to nějak jako plánovala, abych mohla pracovat z domu kvůli pejskovi. Ale dneska to mám i s nákupama, takže si to užívám, protože po další době zase. Ale spíš takové věci, které jsou potřeba, jako samozřejmě jídlo, tak už jsem byla v Bile, protože jsem tam pracovala, tak už jsem si tam zase nakoupila. A teďka jsem tady přejela ke Globusu, potřebuji na Lince koupit bílý tričko, zítra mají ve škole v sobotu nějaké vystoupení, protože škola slaví nějaký 60 let od založení a takový. Takže bude tam vlastně vystupovat s kytarou a ještě tam mají nějaký tanečky. A já to bílý tričko mám někde koupený doma. Já vím, že jsem ho kupovala tehdy buď v Pepku nebo v Kiku a tehdy jsem to taky strašně prasně zháněla, že to prostě nebylo. Takže já ho mám někde koupený doma, no ale samozřejmě si nemůžu vzpomenout, kam jsem ho dala, tak dobře jsem ho schovala. Takže vůbec jako, už jsem ho hledala několikrát a vůbec jsem ho teda neobjevila. Takže jdu se podívat opět, kde by mohla ulovit bílý tričko, čistě bílý tričko, právě že bez popisu. Mají mít takový jako předepsaný kostým, černý legíny a černá sukně a bílý tričko. A zítra máme taky moc hezký program, hlavně teda s manželem, tak napřed vlastně Nelinka bude mít to vystoupení, to mají kolem 2 hodiny. Pak vlastně jedeme i s pejskem, s holkama k babičce, k dědovi, kde budou spát, bude tam ještě další část rodiny a budou vlastně holky poprvé spát s pejskem u babičky a u dědy, což bude taky zajímavý, to bude challenge. A my s manželem máme koupený lístky na retrofestival, o tom jsem už možná něco málo mluvila. Takový ty správný 90, na který jsme vyrostli, tak jdeme na retrofestival do Olomouce na Korunní pevnostku. A bude tam Masterboy, 24/7, myslím, že tam je i Lunatic a Verona. Tady ty kapely jako moc nemusíme, ale bude tam i Rednecks, tak na to se těším. A nejvíce těšíme na ten Masterboy. Jo. Někdo zůstal původní, někdo vůbec, ta sestava. Takže já jsem si tohle přála moc k těm mým 40, nějaký takový jako zážitek. A to je podle mě úplně nejvíc, něco takového. Zážitky vždycky zbližují lidi a je to podle mě úplně nejlepší dárek. Darovat zážitek. Takže to nás čeká zítra. No a to pasování včera, jak měla Sárinka, bylo taky strašně hezký. A právě Sárinka i ve školce spala. To jsem vám možná ani neřekla nebo řekla. A já jsem čekala, že paní učitelka bude třeba v 11 hodin volat, že Sárinka tam nebude spát a bude chtít maminku, ale překvapila nás, protože nakonec tam teda spaly jenom 4 děti, 2 holky, 2 kluci, tak měla tam parťačku, tak jsem ráda, že to krásně zvládla, akorát se mi teda ráno jenom naběhla do školky dát botasky a kraťasy, protože bylo vedro dneska, tak jenom jsem jí tam zahlídala, že zrovna stávala, tak už jsem na ní mávla, pochválila jsem jí, že to hezky zvládla. Takže super, mám z toho radost, jsem na ní pyšná a opravdu jsem tohle to jako nečekala. Já jsem opravdu čekala, že paní učitelka bude volat, jo, takže velký překvapení. A ještě mám něco nachystaného do Pepka, že půjdu vrátit, protože jak jsme si pořizovali vlastně pejska, tak jsem nakupovala trošku jak smyslu zbavená, chtěla jsem mít jako všechno hned, samozřejmě. Na spoustu věcí člověk přichází časem. No a ještě jsem tam tehdy v rychlosti kupovala tady tohle. Vůbec jsem si nevšimla, že to je pro kočky. Je tady napsaný postroj pro zvířata a na té účtence doma jsem viděla, že tam je obojek pro kočky, nebo něco takovýho, jo. To stálo 50, no ale to mám fakt jako úplně na nic, takže když to jde, tak to tak udělám. Tyjo, tak to mám štěstí, protože tady mají úplně to samý. Tady tohleto jsem přesně kupovala. 2 bílý trička za 70 korun, ale tehdy v Prostějově, takže je to sice asi klučičí oddělení, ale nevadí. Berem. No tak to je paráda. Vezmu tady to 146-152. Ježiš, tak z toho mám radost. Mám ještě tady 2 kotníčkové ponožky pro holky, 35-38 velikost. Takže takový barvy. To teďka je taky aktuální na to léto. Já tady nevidím nikde rozměr. Za 50 korun 8. A ještě vezmu tuhle hračku. To úplně milujem tady tohle. To lano s tím balónkem. Tak, zkouška.
Tak, ale ještě super je tady ten obrovský slon, že? To je taky dobrý teda. Ale tady ten balónek z Actionu je taky super. Vždycky je to strašná sranda. No. To je kořist. Šup a šup. No jo. Je. No, snažím se přebít slona, že? Máme po večeři, tak máme energie, že? Máme energie. Tak jo, tak vidím, že tohle to bude super. Takže co jsem koupila v Bile? Tady ten tvaroh, baby belly, ňoky, taky jsme dlouho neměli. Tak uděláme nějaký oběd dobrý. 3 avokáda konečně byly někde v akci za 31 a byly hezký, takže jsem je vzala. 3 kousky, takže si uděláme nějakou guacamole pomazánku. No prostě avokádo je super, úplně holky milujou. 2 másla, chleba, tady ty neuzený sírový dítě, rýžový chlebičky, ty mám ještě 2x. Okurky taky výhodně v akci a potom kápě měli taky za úplně super cenu, kilo za 59,90, takže jsem taky nabrala hodně. Tak, není to všechno, ještě tady mám olivový olej, který nám už taky dochází, takže to ještě patří k Bile. A v globusu jsem teda vzala brambory, velký balík brambor, velký pytel brambor. A pak tady mám mletý hovězí maso, budeme se tady dělat sekanou, ještě tam máme nějaký vepřový, takže to nějak splácáme dohromady. Ty bez komentáře. Takže máme tam hovězí maso. A? Vepřové. A vepřový, který jsme si pomleli. S paprikou. S kápí. 3 kápě. 2 cibule. Česnek jsem nedal. Česnek. Nevadí, dal jsem tam sušený medvědí česnek se solí. No. No a bylinky. Bylinky, jo. Ze zahrádky, to je tyto zelený. A 3 vejce do skla. A 3 vejce do skla, jo. To vypadá krásně, barevný. Vypadá to, že je poctivá, že to není odpláklý. Ne. Vypadá to, že je krásně poctivá. Hezká práce. To není jenom rohlík. Trošku masa. To ne. A je to naopak, je to hodně masa. Hodně papriky. Hodně. Bylinek? Kdo si pamatuje, petržel. 2 cibule, 3 vajíčka a hodně málo na zahuštění. A tymián. Ten tam bude hodně cítit. Čerstvý tymiánek. A co si dal na to zahuštění, aby to drželo pohromadě? 1,5 rohlíka jenom. Uh-huh. A jednu bramboru, kterou jsem tady našel, na zemi ležela. No. A zbytek bramborového škrobu, úplně no, prostě takový ty zbytky. Jedna malá žice. Tak, dělám to dobře? Ano, krásně. Nádhera. Úplný modelář. Nebo sochař. Tě baví, že? Jejda, to je tak příjemné. Mazlice s masem. Tak, dobrý. Dobrý. Jak říkáš, dobrý. Takže tohle budou možná pivní hospodské tyčinky, aspoň takhle je název receptu. Mám tady nachystanou hladkou mouku, olivový olej, pivo, kvasnice, sůl, kmín a cukr. Takže tady už jsem si odvážela mouku. Musím udělat kvásek, ještě to bude asi hodinku kynout. Takže pivo jsem si ohřála, teď tam rozdrobím půlku droždín, zhruba 20 gramů. To je chemický proces. Jo. Archivní pivo. No. Z roku 1800. Ano. 36. Který tady nikdo nepije, tak jsme ho použili. A když někdo nemá pivo, což je teda škoda, tak se dává voda. Nebo mlíko jsem, myslím, někde viděla i. Ale tohle budou ty pivní z archivního piva, to je fakt. A přidáme ještě 2 čajové lžičky cukru, tak od oka.
A tohle necháme chvilku odpočívat. Necháme vzejít kvásek. Takže tady jsem dala mouku, olivový olej, sůl a kmín. A teď tam přidáme ten kvásek. Zpracujeme a necháme tak hodinku kynout. Tak, těsto máme zpracovaný, takže ho posypu moukou a nechám ho hodinu odpočívat. Zadělám utěrkou a vždycky to dávám teda pod peřinu, když takhle dělám to kynutý. Takhle nám nakynulo těsto, tak já to jdu teďka ještě udělat rychle, dokud máme zaplou troubu. Předposlední várka, tady jsem dala tu moji domácí sůl s medvědním česnekem, tak. Takže tam jsou taky takový větší zrníčka té soli, tady je právě v tom ta hrubozrna. Tak, vyrážíme na koncert. V retro festival. Už viděl, jak příjemný lidi říká, tak pojďte za mnou. Dobré ráno, máme úplně po skvělým koncertě, snídaně skoro do postele, snídaně,
Snídaní ke stolu aspoň. Takhle připravená. Vejce Benedikt. Mňam. Mňam, kávička. Se mám. Děkuji. Výborný. Takže víkend za námi, který byl opravdu teda hodně zážitkový. Já jsem strašně ráda, že jsme vyrazili, že jsme si to hlavně užili a o to šlo. Musím říct, že ty kapely asi úplně nejlepší, nebo to, co nás nejvíc bavilo, tak samozřejmě Master Boy, který vlastně hrál úplně poslední. To bylo vlastně až nějak v 11 hodin večer. A vždycky ten koncert trval zhruba 40 minut a pak nějaký jako přídavky. Ale i Rednex, naprosto parádní show. Ale musím říct, že to, co nás zklamalo, tak určitě Fun Factory. 24/7 tak jako napůl, protože jak tam jsou ti noví zpěváci, nebo vlastně zpěvačky hlavně, tak už to není úplně ono, protože vlastně Rednex má novou zpěvačku, Fun Factory, 24/7 vlastně všichni. No a jenom vlastně Master Boy, ti jsou původní, vlastně úplně původní zpěvačka, takže je to 30 let a pamatuju si úplně jako stejně, samozřejmě. Je už to jako babička, jo. Má myslím 57, jsme se dívali nebo tak, takže, ale fakt skvělá, jo, fakt skvělej hlas a na to jsme se teda úplně nejvíc těšili a na to jsme pařili prostě a boží. A jestli si vzpomínáte taky na tuhletu dobu, ty devadesátky, kdo jste měli rádi tyhle ty kapely, určitě dejte like nebo komentář, budu moc ráda, když si takhle společně zazpomínáme. A já teďka vyrážím do Globusu, potřebuji tady ještě oběhnout, mám nějaký zásilky na poslání, takže i na zásilkovnu. No a holky to taky zvládly s babičkou, s Maggie, samozřejmě pro babičku ta noc byla náročná, co si budeme povídat. Takže myslím si, že babička ještě bude dospávat určitě nějaký ten den a odpočívat. No, bylo to náročný. A Grisiny tyčinky, nevím, jestli se vám o nich povídala, taky výborný. Určitě si je zkuste udělat třeba na nějakou oslavu, nebo jenom tak, prostě, když chcete něco domácího a máte na to suroviny, tak určitě zkuste. My jsme si samozřejmě na ten retrofestival zapomněli vzít, přitom jsme to měli v plánu, tak nevadí, no, tak ale výborný určitě jsou a ještě máme, takže super a dobře se to teda jí, no. Tak nám u toho není vedro. Pomáhá. Tak, tohle bude naše další marmeláda. Jinak pokud chcete vidět víc receptů, co se týká jahod, tak se podívejte na jahodový speciál, kde jsem dělala sirup, nanuky, marmelády, nepečený dort, bublaninu. Ale já jdu ještě udělat jahodovou marmeládu s chia semínkama. Takže doufám, že se to podaří. Budu to dělat úplně poprvé, takže teďka jsem si tady odvážela kilo jahod. Teď to všechno pomixuju. Přidám k tomu cukr a Gelfix. Pak to povařím a nakonec tam vmíchám ty chia semínka. No, možná to bude ve finále džem. Nikdy nevím ty rozdíly. Jednu dobu jsem to věděla. Jestli je to marmeláda nebo džem, ale já tady v tomhle nedělám rozdíl.
takže na kilo jahod přijde půl kilo cukru. A přidám Gelfix. Jestli máte nějaký recept na marmeládu s chia semínkama, tak určitě napište, protože já jsem těch receptů taky našla několik, jo. Toho je fakt mraky. Někde jsem viděla, že se to ani nepovaří, ani se tam nepřidá Gelfix, jenom se prostě přidá jedna lžíce třetinového cukru a ty chia semínka. Nebo někde se dokonce napřed nabobtnají chia semínka a tak se přidává. Tady v tomto receptu se nepřidává kyselina citronová, ale já ji tam dám, protože mám ji koupenou a radši pro jistotu přidám. Jsem na to takhle zvyklá to dělat, každý podle svého. Neměla jsem ani úplně celý to balení, takže takhle. Tak, já jsem to teďka vypla. Předtím jsem to přivedla k varu a ze stálého míchání povařila teda 3 až 5 minut. Teď to odstavíme z plotny. Teď jsem to odstavila z plotny a přidám tam ty chia semínka. Zamíchám a už se to bude rovnou plnit do sklenic. Těch chia semínek jsem přidávala na kilo jahod zhruba 50 gramů. Uvidíme, jak to bude vypadat ráno, až to stuhne. Tady mám takový taste test, takový zbyteček do malé skleničky. Už se nevešla jako úplně plná, takže zítra to vyzkoušíme. A ono to bylo jako dost tekutý, říkala jsem si, to nemůže zhoustnout. Ale je vidět, že už to pomalu houstne. No, nech to malinko, uvidíme ráno, jo, to bude překvapení. Ať pálí to hodně. Pálí to ještě, takže to tady necháme. To je od největšího po nejmenší. No. Krásné dobré ráno, máme teda další den a já jsem strašně zvědavá na tu chia marmeládu. Vypadá to, že to zhoustlo, tak jdeme to vyzkoušet. Tady jsem si připravila takový testík. Myslím si, že pro někoho to bude kyselý, ale každý má možnost si upravit ten cukr podle svýho. A ta konzistence je taky skvělá, takže za mě úplně super. Tak, pro mě naprosto vynikající, ale pro holky trošku kyselejší, takže každý si to může upravit podle svého, takže jenom taková možná inspirace, jak ještě udělat trošku jinak marmeládu nebo džem. Tady už máme první okurky. To je nádhera. To je velká radost vždycky. Tak ještě takový malej. Tady ještě budou. Kiki, máš tady kamarádku? Neboj.
Takže aspoň něco málo jsme pozbírali. No a bohužel nás teda zahnal déšť, takže vyrazíme buď později, a nebo zítra. Uvidíme. Ale to je tak nádherná vůně. Já to úplně miluju a vždycky se vrátím o, já nevím, 30 let zpět na základku, když jsme tohleto povinně sbírali. A já jsem nejčastěji a nejradši sbírala právě tu mateří kašičku, protože vlastně se to dobře sbíralo, že jo? Ne jak šípky, toho máte trochu, nebo nějaký bylinky. Ale tohleto mě vždycky bavilo, protože my jsme toho měli vždycky hodně. A ono se to pak, že jo, někde zapisovalo, kdo kolik toho má, stejně jak sběr papíru. No prostě vzpomínám si na to. A vždycky tahle ta vůně mi to připomene. To dětství, tu základku. Takže uděláme potom z toho ještě nějaký syrup, uvidíme, kolik se toho podaří teda nasbírat. Takže máme neděli, já si tady zpracovávám ten černý bez. Teďka k tomu přihodím citrony a zaleju to převařenou vychladlou vodou. Tak to ještě chvilku potrvá. Tak. A nechám to takhle 24 hodin odstát. A pak to ještě budu zpracovávat dál.